Ahoj, tady je Rajniš. Já vás srdečně zdravím u Zlatého kartopádu a v něm se podíváme na to, jaký chyták nás čeká v nadcházejícím měsíci v našem duchovním pokroku, řekněme to takhle. Použiju k tomu karty Anděle Hvězdného Avalonu a budu si je tady chvilinku míchat a ladit se na všechny odběratele a také na náhodné chodce, kteří kliknou na tohleto video čistě z nějakého popudu. Jinak samozřejmě bych chtěl přivítat u tohoto videa všechny nové odběratele, kteří se nedávno přiklikli. A jsem velmi rád, že spolu takhle tvoříme tuhle komunitu všechny barvy života. Tak. Jaký anděl hvězdného Avalonu nám sem chce vstoupit? Vydaho, vyšly mi dva. Vyšel mi Cezajiel a Zamakiel. A Cezajiel byl první. Matka země, otec vesmír. Když miluješ své nepřátele, získáváš duchovní moc. Vzpomeň si na svůj první boj s matkou. Uvědom si to spojení. Klíč leží v tvém vědomí. Matku se učíš milovat po celý svůj život, stejně tak svého otce. V tom získáváš sílu pro život. A já když se na toho Cezajela ladím, tak to, co mi tam teď přijde aktuálně nejdůležitější, je vůbec ta energie Matky Země a Otce Vesmíru. Že bychom neměli zapomínat na naše spojení s Matkou Zemí, s Otcem Vesmírem. Ono mi tam vlastně jako nic konkrétního nechodí, ale cítím tam vnitřní klid, že já nepotřebuju si to uvědomovat. Já potřebuju cítit ve vztahu k Matce Zemi a k Otci Vesmíru vnitřní klid. Potřebuju tam mít čisto. Necítím tam nějaké horečné aktivity, nebo necítím tam nějaké prokazování nebo dokazování, ale když mám na srdci klid ve vztahu k Matce Zemi a k Otci Vesmíru, tak pak přirozeně dbám o svoje životní prostředí a uvědomuji si rozsáhlost nebo obsáhlost vesmíru. Nekonečná. A uvědomuji si takovou neustálou expanzi toho vesmíru. A tím, že si to uvědomuji a mám tam ten klid, tak mi i klid potom dává to, když prožívám něco na své duševní stránce, když se dějí nějaké porivy na mém srdci, když se to děje, tak tím vlastně jenom procházím, že se v tom nezasekávám, že v tom nezůstávám, ale nechávám to procházet skrze sebe. Protože to, co se děje ve vesmíru, se děje potom i v tom našem mikrokosmu. A stejně tak, co se děje na Zemi, ať už je to na povrchu Matky Země, nebo je to uvnitřní, tak i to se mnou může nějakým způsobem pracovat. A já toho Cezajela tady vnímám, že mi vlastně dává sílu prodýchávat se těmi svými emocionálními porivy, které se dějí. A Zamakiel, ten nám říká, hraj si, uvolni se, buduj absolutní důvěru v život. Mlč, moc mluvíš, zejména tam, kde nemáš. Jsi neviditelný, dej vztahům duchovní rozměr, nejenom ten osobní. Smysluplnost leží jinde, buď trpělivý a nespěchej. No a u toho Zamakiela, protože jako klíčové slovo je tu novoluní, mi chodí i uvědomovat si
ten klid, který nám přináší Cezajiel ve spojitosti s pohybem nebeských těles a s tím, co to pro nás znamená. Novoluní je něco, co nemusíme v našem každodenním běhu života stíhat vnímat. Že pokud je náš život zrychlený, pokud máme hodně odpovědností, pokud se toho hodně děje, tak si nejspíš neuvědomuju to, v jakém právě měsíčním cyklu teď jsme, kde se zrovna ten měsíc nachází, jestli ubývá anebo přibývá, a je to v pořádku. Samozřejmě, když se potom ten prostor vytvoří, když tam ten prostor je, tak proč bych nemohl uvést svůj život do souladu s těmito rytmy, ale jako chyták cítím, že když mám víc té odpovědnosti a více toho děje v tom životě, se ještě ladit na ty cykly. Že tam je potřeba budovat právě tu absolutní důvěru, že jsem v souladu s tím, co se děje na nebi a co se děje na zemi. Takže pro mě to poselství ve Zlatém kartopádu pro tento měsíc není o tom, co ty karty říkají, když si je přečteme, ale je to o tom vnitřním naladění na ty věci, které nás přesahují a na které bychom si za určitých okolností mohli vyčlenit čas a vyčlenit prostor. Dokážu si představit, když budu mít volný víkend, nebudu mít nic v plánu, že si naplánuju něco, co bude v souladu s Matkou Zemí. Třeba si řeknu, tak asi jako já nedávno jsem viděl u Vílýho jezírka tady v Desný, že tam je nepořádek, tak vezmu tašku a půjdu ho se sbírat. Že vlastně to ale neznamená, když ten čas nemám, že je to špatně. Ty karty mi vlastně říkají, snímáme vinu z těch, kteří jsou, chodíme říct, v poklusu. Že v poklusu máme jiný úkol. V poklusu máme za úkol nezakopnout, v poklusu máme za úkol vytrvat, doběhnout do cíle a pak se třeba zastavit a rozhlídnout se, co je potřeba. Ale do té doby mám se trvat v tom poklusu. No a ten Zamakiel nám ještě říká, dej vztahům duchovní rozměr, nejen ten osobní. Chodí mi říct, že to osobní vnímám jako nějaké mé vlastní zájmy. Proč já ten vztah chci? Nebo proč ho vlastně udržuju? Ale mohou tu být i jiné důvody, proč ten vztah existuje. A to, že není ten vztah dokonalý, nebo není úžasný jako z katalogu, tak, nebo z nějakého pěkného filmu, tak vlastně to neznamená, že je to špatně. Takže se zkuste v tom nadcházejícím měsíci zastavit vždycky, když začnete posuzovat jakýkoliv svůj vztah v životě. Ať už je to vztah k vaší matce a k vašemu otci. A chodilo mi pod tím Cezajelem, že vlastně tím chytákem bude pro tentokrát zůstávat v takovém duchovním nadhledu. Že je docela dost možné, že tenhle měsíc bude hodně důležité jít do konfrontace nebo si porovnat vlastně, co je mým, řekněme, tajemstvím, co můžu ještě s rodiči sdílet a co s nimi sdílet nemůžu, protože třeba jsou právě v tom poklusu. Nezapomínejte, že i Zlatý kartopád funguje obráceně a vlastně byste se měli dívat na ty druhé s tím vědomím, co nám tady ten Zlatý kartopád předestřel. Takže ať se vám daří v tom měsíci uplatňovat tenhle ten princip, no a budu se těšit příště. Mějte se krásně. S významnou pomocí mých trvalých patronů tvořím tento YouTube kanál s větší lehkostí a radostí a jsem rád, že tito trvalí patroni se mnou stále jdou a oceňují mou práci. Děkuju vám mnohokrát a přeji hodně štěstí.
Víte, když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechtějte vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv.